Ahoj lidi. V minulých videích jsme si vysvětlili, že jedny z plynů, které skleníkový efekt způsobují, jsou metan a oxid uhličitý. Proto vůbec nebude na škodu se podívat na uhlíkový cyklus, tedy na koloběh uhlíku v přírodě. Jdeme na to. Protože je země vážně velká a uhlíku je tady taky dost, tak se nebudeme bavit o kilech, ale rovno o gigatunách uhlíku. Gigatona je jedna miliarda tun. Podíváme se na to, kde všude se uhlík na Zemi nachází. 100 milionů gigaton uhlíku najdeme v zemské kůře, a to ve formě vápence, grafitu nebo diamantu. 38 tisíc gigaton najdeme v mořích a oceánech. Tam je uhlík ve velké míře součástí rozpuštěného oxidu uhličitého ve vodě, podobně jako v minerálce. Pouze ale tisíc gigatun se nachází ve svrchních vrstvách oceánu a moří, které jsou účastny vyměny plynů s atmosférou, Zbytek se nachází ve větších hloubkách, kde se hodně dlouho drží. Podle různých odhadů se 5 až 10 tisíc gigaton uhlíku nachází ve fosilních palivech, jako ropa, uhlí nebo zemní plyn. Ta vznikla jako důsledek milionů let rozpadu těla rostlin a živočichů. 2300 gigaton uhlíku najdeme v půdě, a to jak v anorganické podobě, tak v podobě organické, jako je například humus. 800 gigaton uhlíku najdeme v atmosféře, a to v drtivé většině ve formě oxidu uhličitého. Zbytek tvoří metan, oxid uhelnaty a látky typu CFC a HCFC. Posledním důležitým uhlíkovým zásobníkem je biosféra, tedy rostliny a živočichové. Přičemž drtivý podíl uhlíku je uložen v rostlinách, ve vegetaci, obzvláště v té stromové. Tam má v sobě uloženo asi 550 gigaton uhlíku. Toky uhlíku se dají dělit podle různých hledisek, ale nám se bude hodit dělení na rychlé a pomalé toky. Vynecháme ty pomalé toky, které zahrnují horninové procesy jako tvorbu vápence, erozi hornin, posuvilitosferických desek, což jsou všechno procesy, které trvají miliony let a na současné klimatické změny, které trvají v řádu stovek let, tím pádem nemůžou mít žádný vliv. Začneme tím, co se mění nejvíce dynamicky, což je atmosférický oxid uhličity. Ten se z atmosféry vymývá deštěm. Kapky jej připádu jednoduše absorbují, nebo se také oxid uhličity dostane do moří a oceánu přes přímou výměnu mezi vodou a vzduchem skrze vodní hladinu. Na chvíli se teď ale zastavme u schopnosti oceánů pohlcovat oxid uhličitý. Jejich schopnost absorbovat plyny, stejně jako u všech ostatních kapalin, se silně odvíjí od teploty. Čím vyšší je teplota, tím méně CO2 můžou moře a oceány pojmout. Což je jev, který v současnosti probíhá díky zvyšujícím se teplotám moří a oceánů. Při pohledu na tento graf od Amerického úřadu pro oceány a atmosféru vidíme, že průměrná teplota světových oceánů se za posledních 120 let zvýšila zhruba o 1 stupeň Celsia. Můžete si ale klidně říct, to je celkem málo, jeden stupeň. Co to je? Když si ale uvědomíme, o jak velké množství vody se jedná, tak nám dojde, jak velké množství energie bylo k tomuto ohřevu potřeba. Už tady víme, že ohřevem moří a oceánu se snižuje jejich celková kapacita pojímat oxid uhličitý. Na druhou stranu, tato kapacita ještě zdaleka není vyčerpána a hodně oxidu uhličitého se do moří a oceánu ještě vejde. Díky tomu, že je v atmosféře stále více a více CO2, tak tento CO2 se ve větším množství dostává do moří a oceánu. Pro lepší představu si to můžeme vysvětlit na tomto hrnku. Vrchní modrá čára představuje kapacitu oceánu pojímat oxid uhličity a spodní čára jeho aktuální množství rozpuštěného v oceánech. Vrchní čára klesá, protože s rostoucí teplotou klesá kapacita oceánu pojímat oxid uhličity. Naopak spodní čára se zvedá, protože s rostoucí koncentrací oxidu uhličitého v atmosféře se více oxidu uhličitého dostává do moří a oceánu. Pojďme se na absorpci oxidu uhličitého v mořích a oceánech podívat z chemického hlediska. Teď si pomůžeme trochu v středoškolské chemie. Když voda pohlcuje oxid uhličitý, tak ten se v ní rozpouští za vzniku slabé kyseliny uhličité. Vody moří a oceánů se tedy okyselují, Chemicky řečeno, klesá jim pH. Na tomto grafu z dlouhodobého měření na Havaji se dobře ukazuje rostoucí trend koncentrací oxidu uhličitého v atmosféře. To je ta červená křivka. Tmavě modré body popisují koncentraci oxidu uhličitého při mořské hladině a ty světle modré body značí pokles pH vody moří a oceánu, které je způsobeno nárůstem rozpuštěného oxidu uhličitého ve vodě. Okyselování vody má negativní následky na mořský život, například na korály. Jejich schránky se totiž skládají z vápenatých sloučenin a ty jsou kyselým prostředím rozpouštěny. Mezi atmosférou a živou přírodou se odehrává několik procesů, které jdou tak trochu proti sobě. Na jedné straně zde máme dýchání rostlin a živočichů, které z atmosféry odebírá kyslík a dodává oxid uhličitý. Potom zde máme rozklad těla rostlin a živočichů, při kterých se uvolňuje metan. To jsou všechno procesy, které do atmosféry vypouštějí skleníkové plyny. Na druhé straně zde máme fotosyntézu rostlin, která z atmosféry odebírá oxid uhličitý a naopak dodává kyslík. V součtu ale fotosyntéza převažuje, takže vegetace více skleníkových plynů pohltí, než vypustí. To byla ta méně zábavná část. Nyní ale do hry vstupuje člověk. Co ten s uhlíkovými zásobníky udělal? Člověk pro rozvoj své civilizace potřeboval více jídla a více energie. Do 18. století to ale nebyl problém, protože na klima to až takový vliv nemělo. Objevem párního stroje a spuštěním průmyslové revoluce, ale rozvoj civilizace dostal pořádnou dávku steroidů. To podstatné, co se stalo, je, že člověk s palováním fosilních paliv a výrobou cementu vzal uhlík ze zásobníku, kde by ještě miliony let ležel pod zemí a ve formě oxidu uhličitého jej vypustil do atmosféry. Jinými slovy, vzal velké množství uhlíku z pomalé části uhlíkového cyklu a vrhnul jej do rychlé části cyklu. Dobrá zpráva je, že ne všechen oxid uhličitý v atmosféře zůstane. Zhruba jednu třetinu pohltí vegetace, další třetinu pohltí moře a oceány a poslední třetina v atmosféře zůstane. Teď byste ale klidně mohli namítnout, jasně, tohle jsou ale takové ty obecné řeči a nemáš proto náhodou nějaký důkaz? A právě že mám, dokonce dva. Jejich vysvětlování je ale tak časově náročné, že toto video by bylo trojnásobné. Takže to zde pro dnešek ukončíme a v dalších dvou videích se podíváme na důkazy, které jasně určí, odkud se vzal nadbytečný oxid uhličitý v atmosféře. Pojďme si tedy vše o uhlíkovém cyklu zrekapitulovat. Vysvětlili jsme si, kde a kolik uhlíku se na Zemi nachází. Také už chápeme základní toky uhlíku mezi atmosférou a vegetací a atmosférou a mořem. Hlavní myšlenkou tohoto videa bylo ukázat, že člověk s palováním fosilních paliv, která by jinak dlouhé miliony let ležela pod zemí, vzal velké množství uhlíku z pomalé části uhlíkového cyklu a vrhnul jej do rychlé části cyklu. To má za následek nárůst koncentrací oxidu uhličitého v atmosféře, zesílený skleníkový efekt a také okyselování moří a oceánu. Díky za zhlednutí videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A protože záměrem celé této série je dodat fakticky podklad k společenské diskuzi o globálním oteplování, tak budu rád za jakýkoliv komentář po videu, za rozvinutí diskuze. Jenom na sebe u toho buďte prosím slušní, nepoužívejte argumentační fauly a budu se těšit na slyšenou u dalšího videa.